Ježišmarja, to vypadalo divně. Když takhle. Takže čau, já jsem Méči Kluka a vítám vás u mého nového videa. A dneska, jak asi víte, tak to bude video Se mnou. a bude to o Co si myslím, Jenny? chvílích. Jdem na to. Jdeme na to. Jí? Situace, když mě někdo... Praští. Tak jdem na to. Au. To je fakt strašný. A než si to hulku ani nemůžu dát úplně pozor, ježiš, to je fakt gymnastka blbá. A situace? Chci si smát, ale... Ale nemůžu. Co to děláš? Ale to je hrozně vtipný, nech mě. Děláš, že to tam Já se nemůžu smát. Trápný. Třetí situace, když smrkáš A všichni se na tebe. koukaj. Až se mi nakazí. Jsem nakazená už tak dost. Ježišmarja. Nemůžeš si smrkat někam jinam. To je fakt strašný. Já mám radši odejít. Ale ne. Čtvrtá situace, když někdo jí a ty, Se mu to bojíš říct. že chceš. Taky. Takže Sněhulák, Mikuláš a Andíl. Ach jo, já bych si tak dala hrozně taky. Mňam, mňam, mňam. Ach jo. Tyjo, já bych si tak strašně dala taky. Jenže ale mám jí říct, že chce taky. A nebo radši ne, aby se na mě nenaštvala. No i když, no ale já bych si hrozně moc dala, tyjo. Jak se s tím cpe. Ach jo. Pátá situace Je, když cvičíš. a v zápětí si Hrneš. Jo, jaká je video, takže to nebude říkat ona. Jdem na to. Ježišmarja, to byla ona. Ježišmarja, fuj, to tak smrdí. Já jdu radši pryč. Fuj, to je ale fakt strašný, ježiš, to je fakt strašný. Fuj, to je puch. Ježiš, blé. Ježiš, fuj. A já nechápu, proč odchází. Na mě tak čumí. ale to je jedno. To nemůžu, ne. To jsem já. Nekoukej na mě. Ach jo. Fuj, tady to smrdí. Já mám jít. Tady nemůžu. Já z toho držím radši. A jako poslední situace je, Takže a je to když vám spadne mobil. a vohnete se s ním s kamarádkou úplně společně a Nebříte bouchnete auto se s hlavou. Jo, a co ti teda psal? No, jakože takový asi mi to zás zprávy, ne, ale to je jedno. Hele, já už musím mít, víš co, jako mám taková volejbal. Já, dobře, tak jo. Ježišmarja. Au! Ježišmarja, ty ho nemůže dávat pozor. To je můj mobil. Jo, takže pro tohle video by to bylo asi nejspíše všechno. A doufám, že se vám to líbilo. Jestli jo, tak určitě dejte like, do komentářů napište, jestli budete chtít ještě nějaký takovýhle video. Pokud ano, tak budeme moc Jo, rádi. tak budeme moc rádi a natočíme ho znova. A byl to můj nápad. Ne, ty jsi mi dala inspiraci. Jo, řekla jsem mi, že můžeme natočit typy lidí v myšlenkách. Ale ona myslela v tom úplně co jiného. Nemyslela jsem, že aby toho přišli na můj kanál, víš. Já jsem tady strašný člověk. Co? Já ti to No tak vymyslím jenom do videa. prostě určitě dávejte lajky, sdílejte, ještě nemám ani jedno sdílení.
A komentujte mi to, doufám, že tam budou hezký komenty a lajkujte hlavně. A ty se tady přestaň tlemit. Ahoj.